Jaké jsou možnosti bytové výstavby v metropoli, si nechává zjistit vedení města, a to analýzou, kterou vypracuje Institut plánování a rozvoje. Zaměřit se má na brownfieldy a větší pozemky ve vlastnictví města. Jsou to vlastně paradigma vlastně té analýzy vlastnictví Prahy a na základě toho vznikne strategie. Jo? Je potřeba prostě podporovat družstevní výstavbu, udělat rozumné dohody se soukromým sektorem a samozřejmě podpořit i obecní výstavbu. Analýza ukáže celkovou kondici Prahy, co se možností bytové výstavby týče. Postup ale kritizují někteří opoziční zastupitelé, podle nich analýza problém neřeší. Praha potřebuje ročně tisíce nových bytů a je třeba začít jednat. Kdyby chtěli stavět něco, tak už můžou, protože přece je jasné, kde hlavní město má pozemky, na kterých je možné stavět bytovou výstavbu, takže se podívám do katastrální mapy územního plánu, který je ještě stále platný, a začnu stavět a ne neustále něco analyzovat. Město si právě od mapování slibuje prostor, který by vygeneroval byty v řádu větším než stovky. Analýza to ale musí potvrdit. Já mám několik vytipovaných ploch a čekám na vlastně to celkové číslo. Myslím, že to bude zajímavý. Kompletní přehled by mělo mít město na konci června tohoto roku. Přímo na tento plán by pak měla navazovat celková strategie rozvoje města, která by neřešila jen bytovou výstavbu. Jan Varga, Televize Praha.